samotném úvodu vystoupí Felix Slováček, aby zahrál všem účastníkům tohoto velkolepého finále českou státní hymnu. Nabité tribuny stadionu teď znovu provolávají slávu jak svým, tak šetínským hokejistům, dvěma týmům, které v této sezóně prokázali nejvyrovnanější výkonnost už v základní části. Skončili tyto dva celky na prvním a druhém místě. Díváte se na hlavního rozhodčího Františka Rejtara, kterému budou na čarách asistovat Stanislav Barvíř a Petr Blümel. Videorozhodčím dnešního zápasu je pan Ivan Koval. Je všechno připraveno k zahájení třetího utkání, které už může v této finálové sérii rozhodnout o mistrovi. Už bylo řečeno, že na zlínské straně dostane znovu příležitost Jaroslav Kameš, na druhé straně nebylo pochybností o tom, že Roman Čechmánek, jehož forma během play-off strmě stoupala, znovu dostane důvěru. Zaplněné tribuny. Fantastická atmosféra v jednom z rohů. Velmi početná skupina ze Vsetína, však je to sem zhruba 30 kilometrů, takže vsetínský fans samozřejmě rádi přijeli, aby podpořili svůj celek. Ve středovém kruhu už František Rejtar, vedle něho Petr Čajánek, na druhé straně Jiří Dopita. A teď, přátelé, jedna smutnější chvíle. Minutou ticha uctívají všichni aktéři tohoto finále památku pana Leona Wesleye, který v úterý zemřel ve věku nedožitých 65 let, dlouholetý hráč, trenér, tajemník zlínského oddílu, vedoucí prvního družstva a v poslední době trenér mládeže, odešel na ledové ploše, na této ledové ploše ve středovém kruhu při tréninku žáčků druhých tříd. Byla uctěna památka jednoho z těch mnoha vynikajících zlínských trenérů a funkcionářů. A teď už třetí finálové utkání. František Rejtar, Petr Čajánek a Jiří Dopita. Okál hned se velmi odvážně vrhl mezi čtveřici setíncích hráčů a naznačil, jak Zlín asi dnes začne.
Hrálo se pouhých 7 vteřin a už první přerušení. Tesařík, Bělohla. Čechmánek trošičku chvilku nekontroloval ten puk, ale nakonec Mařák. Další důrazný zákrok Miroslava Okála, ale tady už je Mařák. Na druhé straně mu jede Bělohlav. Před Kamešem tečoval do pita. Meluzín, kterému se ve Setíně skvěle střelecky dařilo, Okál. Tesařík a Okál. Do pita srazil ten puk a vyjel si za ním, křižuje ho Hučko. Tady už je Kapusta, oba týmy vystřídali, Zadina, Jaškin spolu se Suchým a ve Vsetínské útoku ten elitní vedený Paterou. Na druhé straně útok vedený Štraubem. Martin Procházka. Zadina. Karel Rachůnek se poprvé zapojil do hry po pauze. Působené zraněním. Jaškin. A Kameš. Petr Leška vyrází v úvodu třetí minuty k dalšímu útoku. Dále velmi mladý Brošův. Útok ovšem výborně bruslí. Zábranský. Tomajko. To je první Malena. Martin Hamrlík. Tak jsme byli svědky velice krátkého prvního střídání, nebo první buly přišlo po 7 vteřinách, tak skoro 2,5 minuty, no před 2,5 minuty se hrálo teď toto střídání a pěkné akce se střídají na obou stranách. Obě strany vidí, že mají dost sil. Poprvé ten mladý čtvrtý zlínský útok. Dnes hraje ve sazení Ambrus Jakub Žižka Balaští, ale už zase skočili na led Čajánkovci. Dopředu jde Miroslav Okál. Čajánek. Ještě Marušák. Meluzín. Dále Roman Meluzín. Mladičký Petr Suchý se postaral o Okála před brankou. Začala 5. minuta. Hraje se v fantastické atmosféře. Sršeň. Teď se srazili dva zlínští hráči ve středu. Zadina se Štraubem. Zadina vypadal chvilku trochu otřesený. Ale už je všechno v pořádku. Bránce Zábranský. Patera
už mu tam startoval Kratěna, který zahájil střídání třetího útoku, znovu Kratěna, ale nemá komu přihrát. Brož a to Majko teprve teď naskočili, ale stačili se přesunout do útočného pásma. Brož. Srdínko. Hlavně rozhodčí přerušil, protože už tam byl velmi tvrdý souboj Karla Rachunka se Srdínkem. Samozřejmě oba týmy budou hrát od začátku na doraz. Zislav Tabana za ním, Miroslav Enkrbec. Tu v útok teď narazí na mladíčky ve zlínském dresu, podporované samozřejmě zezadu zkušenou obranou. A Veselý. Ne, tak je tam Leškův útok. Leškův útok s Veselým a Tomkem. A musí rychle dozadu, protože jde dopředu do Pita. Postavení mimo hru. Tady na stadionu zlobí časomíra, no. Diváci se snaží vyvést předtímského golmana i tímto transparentem, ale myslím si, že Roman vůbec hledišti nevěnuje pozornost. Hledišti nesměli hrát. Tesaří. Tam bude první dopita. Ale Sršeň zachytil. Aj, to bylo nepříjemné. Ale Martin Ambrus vstal nezraněn. Radek Bělohlav se tam pokoušel tečovat. A bude se vylučovat. Petr Suchý nepokryl unikajícího Jaroslava Balaštíka. Ten se mu obratně vysmekl a Suchý zahákoval mladého zlínského útočníka. A otvírá se první možnost silové hry pro domácí. Tady je mladíčký Petr Suchý, který trochu nezvládl ten souboj se stejně starým zlínským útočníkem. Ano, Balaštík se zvednul hokejku, takže Suchý minul kotouč a to byl ten krok, který mu chyběl a kdyby nefauloval, tak by jel Balaštík sám na Čechmánka. Zlín bude hrát začátek přesilovky s Čajánkovým útokem, vzadu samozřejmě Hamrlík, tvrdý střelec, vedle něho Žižka. Meluzín zkušeně potržel Okál. Už to nešlo vystřelit. Žižka. Meluzín. Hamrlík. Čajánek. Okál až teď, ale Setín hrál zatím té čtveřici velmi dobře. Výborně přistupoval. Tak znovu. Hamrlík. No, tam je Zábranský. A na modré nikdo. Téměř minuta ze zlínské přesilovky je pryč, aniž by domácí stihli vystřelit. Zadina. Ale děje Štraubův útok. Marošák nespracoval ten obtížný puk. Hučko. Štraub.
Řešák. Bude první zadina. Zadin hraje v tom oslavení výborně. Už třetí čtveřice hráčů se objevuje na ledě. Velí Jiří Dopita. Postavení mimo hru a v něm Tomáš Kapusta. 13 vteřin zbývá do návratu obránce Petra Suchého. Tady je Josef Štraub. A znovu ta pověstná klička před modrou. Soustředěný Petr Leška. Setine v plném počtu. Čechmánek teď měl malinko problémy, ale jinak nemusel v průběhu té přesilovky Zlína ani jednou zasahovat. Bělohlav. Nepříjemný střelec. Velmi tvrdý. Na druhou stranu vyráží Tomek. Zasaří k dobré obrané práci. Hned Dopitovi. Podívejte se, jak hraje. Dopita obětavě. Leškův pozdrav, Zlín potřebuje střídat, už je tu Balaštík, Martin Procházka, teď Jaškin dostal úder do přilby, ale je to tvrdý chlap. Pomalu končí 10. minuta první třetiny, ten zlínský úvodní nápor se rozbil o velmi šikovnou obranu Vsetína. Přestože Vsetín prakticky Kameše vůbec neohrozil, všechny ty rány byly buď blokované, nebo i tak nahozené puky, zdá se, že hosté to nejhorší přežili, i v tom oslabení hráli velmi dobře a čekají stále na příležitost. Domáci ani nevyužili ty maličké nedokonalosti z ledu za brankou, kdy Roman Čechmánek se snažil dvakrát vjet z branky a rozehrát a kotouč se nekontrolovaně odrazil od mantinelu, ale i tyto situace Roman Čechmánek zvládnul velmi dobře, holí nebo bruslí. Alexej Jaškin, muž, který na vsetínském presu zažil to nejslavnější chvíle. Martin Procházka. Stihne to Meluzín, stihne. To vynikající brusla. Čajánek. Martin Procházka. Naslepo hledal pateru. Na Počánkově zákroku. Puk mezi diváky. Puk, který samozřejmě má svou, abych tak řekl, grafickou úpravu. A je tedy cenným suvenýrem a památkou na finálovou sérii. Radek Bělohlav měl trochu pauzu v té semifinálové sérii se Spartou. Nehrál prakticky 1¾ zápasu. Rachunek. Zadina za Vsetínskou brankou, ale Štraup je tam tvrdě atakován Zábranský. Ještě tam Zlínský centr inkasoval od Zábranského po odehrání puku. Rozhodčí Rejtar se jen tak zle podíval na hráče. Trošičku nepřehledná situace, kterou domácí vyřešili. Srdínko, tam se dojíždí Tomajko, Malena a Štraup, který má našlápnuto. Nerozuměl si se zadinou. Žižka teď musí počkat, až jeho spoluhráči vyklidí pásmo. Dopita.
Mařák, souboj se Žižkou, Mařák to ustál. Tesaří. Do pita. Hosté chtěli kombinačně překonat ten val před Kamešem. Teď Kameš v prvním vážném zákroku po střele Zbyňka Mařáka, ke kterému se dostal puk. A ještě není konec. Do pita. A úžasnou stabilitu. Bělohlav. Až teď Petr Leška. Teď je to 3-3. Ale zasáhl Radim Tesařík. Kapita už je dlouho na ledě, přesto ještě zaváží puk do útočného pásma, už naskočil Sršeň. Kapita by rád přerušil. Marušák, ale Bělohlav. Teď Kameš nic neviděl. Leška vyhazuje přes všechny čáry. Bylo to tak trochu nepříjemné před Kamešem, na kterého přilétly dva puky z klubka těl. Podívejme se ještě jednou. To byla potom velice nečekaná střela, protože tam první třetínský hráč byl hákovaný. A tato střela byla velice nečekaná a brankář Kameš musel tuto střelu backendem na brankové čáře chytat. A naštěstí nebyla prudká, protože další setinský hráč, Zbyněk Mařák, byl hákovaný. Začala 13. minuta třetího finálového utkání. Hraje se zatím bez branek. Dopředu vyráží Balaštík. Suchý ho tentokrát nepustil. Petr Čajánek. Podle něho Miroslav Okál, dvě velké opory. Zvíná v celé sezóně v ideálním hokejovém věku. Suchý. Martin Procházka znovu nabírá rychlost. Jaškin z druhé vlny. Totiži občas otestují Kameše. Patera, před brankou byl Sršeň a ještě Jaškin. Vynikající Kameš. A znovu Kameš. To si najel Martin Procházka a teď je zlínská obrana hodně rozhozená. Sršeň, Patera. Paterovci zahrozili a bude se vylučovat. Jaroslav Kameš teď podržil svůj tým, zejména při té šanci Martina Procházky. Podívejme se znovu, jak opět to byla ta střela. Tady je Jaškin. A ještě to vypadalo zle, protože před branku se najel Martin Procházka, byl ideální situaci mezi kruhy. Ale Jaroslav Kameš teď ukázal obrovský postřeh. Tady je Ješkinova střela. Ješkin si pak zkušeně najel a Martin Procházka střílel z první. Kameš se stačil přesunout. Na trestné lavici mezi tím Žižka. Jakub Žižka. Útočník. A je tu první přesilovka Vsetína. Začala 14. minuta. Zábranský. Tesařík. Čajánek šikovně podržel Meluzín. A
Kamerlík. Na ledě Paterův útok. Ale je tam také Bělohlav, je to ta tradiční sestava s Martinem Procházkou na modré čáře. Ale podobně jako před chvilkou Setín, i Zlín zatím brání velmi dobře. Sršeň. Patera. Znovu Sršeň. Naslepo Martinu Procházkovi. Takže se zorientoval Hučko. Setín to zkouší se třetím útokem v závěru přesilovky. Vábranský. Domácí jsou v plném počtu, podobně jako Setín. Ani Zlín nedovolil soupeři oslabení jedinkrát vystřelit. Je to hodně opatrné, hodně na obranu. Není se co divit, sásce je mnoho. Veselý vyhodil. Leška. Tomek. Tesařík. Tomek. Skvěle bruslí. Stále Tomek, Hamrlík, to byla střílená přihrávka, velmi hezká od Hamrlíka, znovu Hamrlík, ale puk už byl ve středním pásmu. Martin Hamrlík teď předvedl tvořivou hru obránce, poté se dostal ještě do šance Zadina. Hodně tam bojoval Ondřej Veselý. Veselý samozřejmě dostal velmi těžko zpracovatelnou přihrávku, přesto se trefil a způsobil zmatek před Čechmánky. Začala 17. minuta první třetiny. Zlín hraje se Třetínem 0-0. Oba týmy bez pohromy přežili jedno oslabení. Dopředu jde Radek Bělohlav. Tam do pitu, ale je tam také Hučko a to je hlap jako hora. Obě strany předvádějí takový jednoduchý způsob dostávání se do třetiny. Když se ti najíždí z místa pravého křídla, tak nastřelují po mantinelu příklepem a Radek Bělohlav křížně. A daří se většinou tyto přihrávky dojíždět, protože jsou nastřeleny až do hloubky třetiny. Patrik Hučko, rodák z Uherského Hradiště, který vyrostl do velmi dobrého extraligového obránce. Ta práce Antonína Staviani se zlínskými beky je znát. Znovu musel Kameš po šikovné s celém zákrokem zasahovat. Po maloučku se ten počet zákroků převažuje na zlínskou stranu brankářskou po těch prvních 10 minutách. Kdy si Kameš prakticky nesáhl na puk. To trochu otáčí. Nakázané uvolnění. Znovu na sebe narážejí první útoky Čajánkův a Dopitův. Třetinský útočník se dostal do brankoviště, proto se bude vhazovat ve střední pásmu. Ano. Byl to Radek Bělohlav, kterého tam trošičku
Jiří Marošák natlačil a dá se jim dělat. Toto pravidlo je velký pomocník brankářům, že nedochází potom tak často ke střetům hráčů s brankářem. Roman Meruzín, po něm Hučko a dost vysunutá setínská dvojice v útočném pásmu. Okál v souboji s Tesaříkem a bývalý spoluhráči. Znovu Okál, který toho najezdí a nabojuje strašně moc. Hučko dává gól! Patrik Hučko prostřelil Čechmánka a Zlín vede 1-0. Sedmnáct minut a 10 vteřin. Čechmánek dobře viděl, nikdo tam před ním neclonil, přesto ta rána byla tak tvrdá, že pronikla Čechmánkovi pod loktem, mezi loktem a vyrážečkou. To je to místo, které brankáři nemají vůbec rádi. Byla velice tvrdá střela, že Patrik Hučko patří mezi nejtvrdší střelce v soutěži, ale nutno podotknout, že tomu předcházelo taková kuriozní situace, kdy hlavní rozhodčí byl jakoby šestý hráč domácích a mám takový dojem, že tam došlo k jeho nastřelení a tím zůstal potom ve třetině. Patrik Hučko dává svůj druhý gól v playoff. A řekněme rovnou, že gól velmi, velmi důležitý. Asi jsem se připsal důraznému Miroslavu Okálovi, který tam dělal vítr ve vsetínské obraně. Straub. Ještě Zlín. Šrakůnek. Taky těl Patera se svým neuvěřitelným instinktem. Malená. Měli domácí trochu štěstí, že Sršeň nespracoval ten puk. Znovu Rachunek. Martin Procházka a Sršeň znovu obtěžují tu zlínskou rozehrávku. A daří se. Zábranský. Kratěná. U něho důrazný Leška. Majko. Čechmánek hodně venku z branky. Hamrlík. Leška si výborně zpracoval, ale přejel mu Veselý na levém křídle. Postavení mimo hru. A to je na hokej to hezké. Vsetínští možná takových 8-10 minut dovládli hru. Byli pány středního pásma a najednou pro ně takový Lešok a domácí se dostali do vedení. Tady jsme viděli celou situaci, kterou Čárový rozhodčí posoudili správně. Samozřejmě po tom gólu atmosféra na stadionu ještě graduje. Balaštík. Hučko. Srdínko. Troš. Patrik Hučko. Pomohlo mu střídání, ale dopita skvěle. Čajánek se zjevil na útočné modré. Nakonec Mařák, Tesařík, dopita. A na druhou stranu vyráží Čajánek. Meluzín.
Ale tam přesila zelených dresů. Ale ještě domácí, Čajánek. Tesaříka do pita. Bělohlav ve střelbě, ale v útočném pásmu. Malená. Skončila první třetina. Třetina, která se rozjížděla trochu váhavě. Ale nakonec se Zlínu podařilo dát gól po střele od Modré a tak jsou domácí fanoušci zatím spokojení. Rostislav Šumbera, který pod námi ve vchodu z ledové plochy do kabin přivedl k prvnímu rozhovoru útočníka Vsetína Michala Broše. Michale, podařilo se vám dneska zachytit nástup Zlína, přesto prohráváte 1-0, i když jste měli šance. Tak já myslím právě, že ten nástup se dal zachytit i líp, že by to bylo třeba 0-0 po té první třetině, nebo bychom nějaký gol dali, ale tak čekali jsme, že na nás vlítnou, no a zkusíme s tím něco udělat, no, samozřejmě. Ta druhá půlka té první třetiny byla dost opatrná. Čekali jste to ze strany Zlína? Tak já bych neřekl, že byla opatrná. Já myslím, že vlastně to vyplynulo z toho, že tím stylem se nedá hrát vlastně celou třetinu, takže to trošku ustoupilo to tempo jejich a myslím, že na to vlítnou za druhou třetinu. Vaši pětce se příliš střelecky nedaří v playoff. Schováváte si střelný prach na tu druhou a třetí třetinu? No, doufáme, že jo, že tam máme něco schovaný na dnešek, no. Co myslíte, že vám určí trenéři za taktiku do té druhé třetiny? Asi více otevřít hru? Ta taktika podle mě bude stejná. Budeme se snažit vlastně z perfektní defenzivy do rychlé protiútoku chodit a musíme dát góly nějaký. No. Děkuji moc, dík. Dosvědčují i čísla na střely v první třetině 9-9. Na buli 10-9 pro Vsetína, vyhraná buli. Zkrátka je to boj. Tak se na finále sluší. Okál. Meluzín. Okál dostal sice na paty tu přihrávku, ale byla z toho nepříjemná situace před Čechmánkem. Ale už na druhou stranu míří Bělohlav. Do pita, Kameš po těch těžkých zákrocích první třetině získal bývalou sebedůvěru. Hned v první minutě ohroženi oba brankáři, kteří se před začátkem druhé třetiny střetli na červené čáře a poklepali se vzájemně po betonech. Štráub, Zadina to měl přes ruku, nemohl střílet hned. Skvělý zákrok, obránce Suchého, ale Štráb ve velké šanci přestřelil. Domácí se znovu vrhají na svého soupeře, ale teď 3-2. Proti Paterovi. Úspěšný Kapusta. Broš, u něho Rakunek, nakonec to na Kameše prošlo. Leška. Ještě tam dojíždí Tomek. Nábranský Ješkvit. Znovu Petr Leška. Souboj s Alexem Jaškinem, Kratěná. Na druhé straně to Majko. Obránce Žižka.
Tesařík. Kameš nad plexisko. Po třech minutách na dvou vteřinách hry. V druhé třetině stále 1-0. Jaroslav Kameš uzavřel první desítky zásahů, z nich tak 2-3 byly velmi vážné. Zejména v první třetině ta střela Martina Procházky. Tohle bylo těsně vedle, Čechmánek si hodně povíjel a pak musel reagovat na dorážku Tomkovu, která jen tak, že neskončila bráně. To byl nádherný zákrok, protože Michal Tomek z plné jízdy střelí přikletem. Beluzín nakonec vydoloval. Hamrlík. Trošku ho ten puk neposlouchal. Mařák ze druhé vlny do pita. Bělohlav do pita. Najíždí si Jaškin. Nakonec Okál. Jaroslav Okál vyváží. Hamrlík. Hučko. Matera. Sršeň. A je vyrovnáno. Tomáš Sršeň vyrovnává. Taková nenápadná akce, ale znovu Pavel Patera perfektně viděl najíždějícího Tomáše Sršně. A ten má obrovský čich na důležité góly. Hned nevystřelil, chvíli podržel Kotouš a potom ho protlačil zřejmě Kamešovi mezi chrániči. A jenom díky tomu, že ten Kotouč chvíli podržel, takže každý brankář jde proti Kotouči a čeká první střelu. A trošku právě ujela Kamešovi hokejka bokem. Podívejte se, jak Patera, který byl v problémech, viděl perfektně najíždějícího Sršně. A ten to udělal mazácky. Ve 24. minutě se začíná znovu, ale to byl Marušák, který vystřelil. Zlín, který si vytvořil na začátku několik slibných šancí, teď může být trochu psychicky dole, protože ten gol přišel jako blesk z čistého nebe. Tomáš Sršeň v tomto ročníku play-off už nedává tolik gólů jako v některých předchozích sezónách, ale dává góly mimořádně důležité. Vzpomeňme na ty penaltové rozstřely a jeho nenapodobitelnou hru ramen. I tenhle gól bude možná hodně znamená. Uvidíme. Zábranský. Kratěná. Kratěná se šikovně vyhnul Hučkovi. Zábranský a je to 2-1. Neuvěřitelný obrat během jediné minuty. Michal Brož dává na 2-1. Ale předcházela tomu vynikající individuální akce Kratěny, který takovým přibrzděním se dvakrát zbavil svého protihráče a tady Zábranský jako střílenou přihrávkou na teč přečetl dobře situaci před brankou. Tam obtěžoval Tomajko a Michal Brož se dokázal vymanit z toho sevření obránců, které nebylo tak velké, protože tam teprve Malena dojížděl a Brož senzačně trefil ten puk. Během jediné minuty tedy se tím otočil vývoj utkání a teď má on nahráno. To je přesně to, co se tím potřeboval. Bělohlav. Bělohlav nesměl hrát. Postavení mimo hru. Tady je Libor Zábranský, který to vymyslel. Neukvapil se, nestřílel z první, ale
Zase si počkal podobně jako před chvilkou Sršeň. A dokonale přečetl situaci. Balaští zakázalo uvolnění. Předtím se ta třetí řada probudila střelecky pravý čas. Takhle si to přál Setínský, že se probudí, teď jim to tam padlo. Je pravdou, že tento útok je velice kvalitní, složený z mladých hráčů. Zároveň mají už dost zkušeností. Vesaří. Balaši nesmí hrát postavení mimo hru. Tam u této mladé lajny můžeme vzpomenout, jak udivovali Olomouci, kdy ještě hráli v helmách s košíky a potom postupně po jednom se dostávali do Vsetína. To je příklad toho promyšleného doplňování kádru ve Vsetíně. A je pravda, že vsetínské tři vyrovnané řady se jen těžko přehrávají. Povedlo se to dost Spartě v semifinále. Sršeň. Suchý. Jaškin. Ale už je tam přehuštěno. Setíno znovu stačí kontrolovat své obrané pásmo. Patera. Martin Procházka. Meluzín. Jeho ráno tečoval Suchý. Už je tam drobný konflikt. Čajánka s Kratěnou. Ne, tak to není Čajánek, je to Rakůnek. Je pravdou, že doposud to utkání bylo příliš klidné. Že ty půdky, potyčky, které jsme vydávali ve všech utkáních předtím o čtvrtfinále, tak tady chyběly, protože se hrálo, bruslilo. To byl první náznak zatím. Zábranský Tomajkovi, znovu je tam ta úspěšná sestava z páté minuty. A rozhodčí Rejtár bude po druhé vylučovat domácího hráče. Zadržení půjde na dvě minuty Karel Rachůnek. Tomáček Mánek se tady může vrátit do branky, ani se nedostal na střídačku. Roman Čechmánek zlikvidoval dvě těžké střely v prvních dvou minutách, kdy domáci mohli zvýšit. To byla první střela backendem Okálem, která mířila do horního rušku branky a vytáhnul to ramenem. No a potom ten fantastický zákrok při doklepávačce přiklepe Michala Tomka. Na přesilovku staví Vždyslav Tabera s Miroslavem Venkrpcem tradičně útok vedený Jiřím Dopitou. Ale ten začíná zakázaným uvolněním. Vzadu Zábranský a Tesařík. Právě Zábranský odesílal tu prudkou přihrádku, kterou centr prvního útoku nespracoval. Tady je zlínský Petr Leška, který se postaví na hazování. Ještě minuta 40 pro Zlín.
lize oslabení, co zatím oba týmy drželi v první třetině. Kapita. Mařák. Zábranský, těžká střela. Tomek teď přebruslí Zábranského, ale Čechmánek kontroluje situaci. Sršeň. A teď 2-1. Je tam Meluzín, ale Leška volil střelu. Bylo tam příliš mnoho hráčů před brankou. Takže přihrávka by pravděpodobně neprošla a zápětí faul, za který bude pikat Libor Zábranský. Tady je Petr Leška, který inkasoval úder 48 vteřin před koncem třetinské přesilovky. Libor Zábranský si jde sednout na Krystalovici, už který vymyslel ten druhý gól Vsetína, teď trochu nepřiměřeně reagoval v situaci, kdy měl Vsetín pod kontrolou. V dalším průběhu se bude hrát 4-4. Tak bude mít šanci Zlín. Je tam Čajánek, Meluzín, Hučko a Hamelí. Na druhé straně Patera, Procházka, Jaškin a Sedínko. Meluzín. Hamelí. No tak Malena nakonec, nikoli Hučko, ale Malena dostal důvěru. Srdínko, u něho Čajánek, ale Srdínko se nenechal vyvést ze stability Patera. Patera, vynikající klička. Kapusta naskočil na led. Dále Kapusta. To už samozřejmě Zlín hraje přesilovou hru. Zadina. Štraub, trochu se tam zamotal a to už je voda na to. Majku Frín. Hučko. Rozhodčí Rejtar znovu píská. Přestupek útočníka, který se dostal do brankoviště. Před chvíličkou byl František Rejtar ve velmi složité situaci, protože v době, kdy Vsetín vyrážel do protiútoku, se srazil s jedním hráčů a ztratil na chvilku přehled, ale stačil se čas zvednout na nohy a navíc mu nahrálo to, že se hra přesunula zápětí zpátky před Čechmánka. Po téhle situaci vytahuje František Rejtar hru do středního pásma. Ano, půl minutka zbývá ještě Zlínským. Na té přesilové hře. Hučko. Jeho přihrávka končí za Matěla. Jedna zlá minuta otočila příznivý vývoj pro domácí. Tak musí samozřejmě zlínští trenéři přemýšlet, co s tím. Zlá pro jednu stranu, mimořádně úspěšná pro druhou.
Zábranský už stojí připraven na to, aby skočil na led a už se tak stalo. Třetím tu zkrácenou, hru v oslabení zvládl a do pita vyráží dopředu, proti němu Malena. Tomek. Jsme za polovinou zápasu, nebo normální hrací doby, říkejme raději. Sršeň si najel kolmo. Tenhle Paterův útok si neuvěřitelně věří. Ta úžasná finálová série. Pomohla Paterovcům k lehkosti. I k tomu, že si dovolí kousky na ledě. Které pak vedou k přečíslení. Patera. Je tu němu Ambrus, je tam ten mladý. Zlínský útok a hned se dostal Patera do vyložené šance. Kameš zázračně vytěsnil pravým betonem. Setín na koni. Jakub Žižka. Tady ještě Hamrlík. Teď Čechmánek vůbec nic nevěděl. Sršeň. Tyčka. Možná boční konstrukce, ale v každém případě velké štěstí pro Kameše. Poté, co se Sršeň dostal k tomu odraženému, pokud předtím Žižka výborně zasáhl. Ale to je to, co potřebují setíští teď. S rozvahou brání a pak vyrážejí do protiútoku a to Patera, Procházka i Sršeň umějí dokonale. Kratěna vyrazil. Teď dvakrát Jarda Kameš ukázal vlastně svoji sílu a proč se s ním dostal do finále. Lučko. Tam neměl čeho. Podle zvuku to bylo, jako kdyby vyrazil tu hokejku, teda tu střelu holí. Tomáš Sršeň předpokládal zřejmě, že je branka. Nezvedl to už do horní poloviny branky, ale toto je Paterova šance. Tady je ta ještě, Paterova šance. Patera dobře mířil pravé tyče. A tady je Sršeňův pokus. Tam výborně zasáhl Žižka, Kamešel na druhou stranu. A takže tyčka, ne hokejka, ale tyčka. Tak to, ten zvuk byl náraz hokejky do tyče. Sršeň trefil úplný spodek tyčky. A ještě se puk odrazil před brankoviště. No. Vůčko nahazoval. Je Zadina. Stále Zadina. Ještě není. Až teď kontrolují setínští puk, který se od Čechmáka odrazil. Asi tak půl metru před brankovištěm zůstal zcela v klidu. Podívejme se ještě jednou, jak Zadina, kterému výborně odclonil srdínka Kapusta, měl volnou cestu. A teď vidíte, jak se ten puk tam zastavil a už přišli na pomoc to Michaela Kratěna. Roman Čechmánek měl obavu, že mu padá kotouč za záda a při tom pohybu nazpět právě ho vyhodil dopředu nechtěně a málem tam padnul z domácích hodů. V každém případě to ve druhé třetině strhující hokejová bitva. Teď už se nedá vyčkávat, teď už je to pro Zlínské skutečně buď a nebo. Leškův útok na ledě. Tesařík do Pitovi. Bělohlav. Už byl hodně z úhlu, ale zase jsme viděli velmi
dobře kombinačně zvládnutou akci do otevřené obrany. Po ose do pita Mařák, Bělohlav. Vsetín je skutečně v situaci, které může rozehrát prakticky každá z jejich útočných trojic svou hru. Tady je vidět, že hráči o sobě vědí. Mařák se snažil přihrát Bělohlavovi přímo na střelu, ale kotoušel Kapánek před něj, takže si musel zpracovávat nejdřív. Zlínská strana rychle vystřídala, poslala první útok proti Dopitovi. Tesařík. Čajánek zachytil, ale Dopita. Tam je skvělý bruslař Meluzín. Poslední chviličce zachránil Jakeš před najíždějícím Čajánkem. Meluzín, Okál. A znovu trochu odkrytá zlínská obrana do pita. Meluzín, Štraub. Okál. Štraub. Minul odkrytou Čechmánkovou branku. Čechmánek teď ztratil hůl. Už mu ji tam obránce zavezl, takže Čechmánek už může zasáhnout své levé tyčky, ale byla to velmi nepříjemná situace pro vsetínského golmana. Teď byli domácí blízko vyrovnání v úvodu 15. minuty. Podívejme se, jak tomu došlo. Tady je Štraub, který čekal na ten hodný okamžik, ale už tam byl Mařák, který ho vyvedl trochu z konceptu a srazil tu střelu. V té nejvhodnější chvíli, kdy mohl Josef Štraub vystřelit do horní poloviny brány, tak ho Štraub zasáhl přímo do hokejky, takže musel chvíli počkat a potom už bylo i hokejka, i tělo ve směru střely. Josef Štraub zůstal na ledě a svádí tuhý souboj se Suchým. Teď tam byl Kapusta blízko tomu odraženému puku, ale to byly centimetry. Marušák, tam je pouze Sošek. Patera se pokouší dostat puk tam, kde ho má daleko raději, tedy do útočného pásma. Hučko. Štraub už je dlouho na ledě. Zadina. Teď Zlínští dobře rozebrali vsetínskou střídající formaci. Hučko si najel. A teď je tu Martin Procházka sám proti Kamešovi. Gol Martin Procházka znovu osvědčuje svou obrovskou formu v playoff. Ještě tam dojíždějící zlínský hráč dopravil velmi bolestivě Kameše do branky, ale podívejme se na to, jak vyřešil Martin Procházka celou situaci. Tam se mu ten puk trochu postavil. Mezi betony trefil. Na milimetr přesně, tam snad nebylo víc místa než na kotouč, tady musel trošku zpomalit, málem byl dostižený domácím obráncem, ale proto se Jarda Kameš tak zlobil, protože určitě ho i jemně lízla ta střela po chrániči. Jubilejním 10. gólem v playoff zvyšuje Martin Procházka na 3-1 pro Vsetín a to je už pro domácí velmi složitá situace. 3 góly během 11 minut. Střelil Vsetín ve druhé třetině Zlínu a přiblížil se skutečně velmi blízko titulu. Kratěna. Tomajko. Teď samozřejmě bude chtít Vsetín chcela rozhodnout proti deprimovanému soupeři. Zlínu nezbývá, než bojovat do úmoru, ale má už na to jenom zhruba 24 minut čistého času hry. Karel Rakůnek. Zakáz
dané uvolnění, obránci potřebovali urovnat. A tady je hrdina finálové série playoff. Jeho šestý gól během dvou a půl zápasu. To je neuvěřitelná bilance. A především udivuje jeho procento úspěšnosti, protože Martin Procházka prakticky všechny své velké šance proměnil. S výjimkou té dnešní první třetině, kdy mu Kotouč dobře nesedl a trefil Kamešovu lapačku. Obrovská únava se zrčí v tváři Jiřího Dopity. Tři jedna vede Vsetín ve Zlíně. O dva góly se postarala znovu Paterová útočná trojka. Jeden přidali mladí ze třetí lajny. Na domácí skóroval obránce Hučko. V první třetině to ještě Zlín vedl 1-0. Okál. Meluzín. Číhá do Pita. Ale domácí se ještě perou o útočné pásmo. Radek Bělohla spolu s Hamrlíkem a jde mu o to, co nejdéle udržet puk. Mezitím dostřídali spoluhráči, už je tam Sršeň, Patera. Jaškin teď dobře netrefil a to bylo velké štěstí pro Kameše. Znovu Sršeň. Kombinační schopnost Paterova útoku je téměř nebránitelná. Meluzín vyráží. Sršeň. Ale celé té akci předcházela nebojácnost Radka Bělohlava, který věděl, že dostane ránu, tvrdou ránu od Hamrlíka, ale přesto to absolvoval ten souboj, vytáhl Kotouč za branku a z toho potom vzniknul ten kolotoč. Ano, takhle dostal Jaškin přihrávku, střílel z první a netrefil. To bylo štěstí, protože Kameš ušel na zem. Patera okamžitě distribuuje puk. Připomíná za tou bránou trochu Vojna Greckého. S jeho neomylnou přesností přihrávek a genialitou. Jiří Marušák, po něm Hučko, ale trochu naslepo. Martin Procházka, Patera. Znovu neočekávaný manévr. Nakonec přece jen domácí. Hučko. Zakázané uvolnění. Trošičku Jaškin nerozuměl se svými útočníky, přišel se hned omluvit. Ale se tím má nahráno, kde dvě minuty před koncem druhé třetiny, 3-1. Podařilo se mu dokonale otočit vývoj zápasu. Během druhé třetiny střílel 3 góly. A je třeba dodat, že jeden hezčí než druhý. Kratěna. Zábranský. Srdínko. Rachunek. Leška. Najíždí si Veselý a podstoupí souboj se Srdínkem. Znovu Veselý. Leška a tam je Brož. Znovu do úmoru bojující domácí Leška. To mají to na jistotu. Je
poslední minuta druhé třetiny, na kterou Zlín nebude rád vzpomínat. Má 21 minut na to, aby odvrátil druhou porážku na vlastním ledě v této sezóně. To první, to jsme říkali v úvodu, utrpěl právě s tímto velkým soupeřem. Bylo to v závěru dlouhodobé části a byla to porážka, na kterou se nezapomíná. Poměru 2-7. To už předtímská forma před začátkem play-off gradovala. V rámce Žižka atakovaný Mařákem a důrazný dopytav. Znovu dopytá. Se tím potřebuje dohrát tu třetinu v útočném pásmu, anebo aspoň na polovině soupeře a daří se to. 15 vteřin do konce druhé třetiny. Tam pokud dostane Jirka dopytá kotouč pod kontrolu, tak už potom si ho pokopává bruslem a odstavuje jednou rukou proti hráče. A toto je zase jeho velká síla v těchto soubojích. Dvacet minut a 10 vteřin je Vsetín od obhajoby titulu. Panterův útok končí příznačně třetinu, kterou ozdobil dvěma góly v útočném pásmu. Po dvou třetinách je tedy stav 3-1 pro Vsetín. Tuto část hry vyhráli hosté 3-0 a na zlínském stadionu je smutek. Mistra Šumbera už se chystá do zákulisí a pokusí se přemluvit k rozhovoru obránce Patrika Hučka. Mám tady několik upozornění pro řidiče. Takže Patriku, po první třetině radost, po té druhé starost a smutek. Rozhodla vlastně 25. minuta a dva góly Vsetína. Jak jste viděl ty situace? No, ty situace jsem viděl ze svého pohledu, hlavně jsem nám dvakrát propadl a jsme dostali dva góly, takže moc velká chyba, moc velké dvě chyby a třetí gól vlastně to samé. Najížděl jsem si mezi kruhy na hrávku a zase jsem propadl a proti toku jsme dostali na 3-1, tak špatný, no. Určitě jste se připravovali na to, že v případě, když budete útočit, musíte dávat na rychlé breaky pozor. Přesto se tak stalo a znovu procházka, to bude asi černá můra Zlína. A myslím, že tam ty góly umí dát každý, takže tam kdo ujede, tam už z toho nájezdu, buď ten gól dají nebo ne, no, tam jde o to, že jsme propadli a ty breaky si nepohlídali. Když Vsetín vede, je daleko silnějším soupeřem. Dneska vede vlastně o dva góly a je blíže k titulu. Co s tím v té třetí třetině? No, máme na to 20 minut, aby jsme to obrátili a ten zápas ještě není u konce. Za hokej se může stát cokoliv, takže já doufám, že to minimálně vyrovnáme a že půjdeme dál ještě. Myslíte si, že vám může pomoct to, že hrajete na 4 útoky? No, já nevím, těch síle na obou stranách asi stejně. My jsme si mysleli, že budeme mít, když budeme hrát na 4 liney, víc síl a zatím to tak nevypadá, bohužel. Takže přeju hodně sil, děkuju. Nejší Vsetínští. I co do vyhraných buly je to o dvě víc. Je tu poslední třetina tohoto utkání. Vyráží Mařák, kterému najel Bělohlav, ale Mařáku nestihl přihrát. Dopytá. Vsetín nastoupil do třetí třetiny beze změn. Dopytá. Stále drží a hned Kameš při těžkém zákroku proti Radku Bělohlavovi po 37 vteřinách hry. Na druhé straně jsme zaregistrovali změnu.
protože na levém křídle prvního Čajánkova útoku se objevil Jaroslav Balaštík. Máme zprávu ze zlínské střídačky, že Roman Meluzín už do třetí třetiny nastoupí. Patrik Hučko, Tomo Marušák. Štraup vystřelil, ale už patera. Zadina. Štraup. Martin Procházka vyráží. Na ledě je Paterův útok, který v playoff nastřílel už 20 gólů. Zejména ve finále je jeho bilance neuvěřitelná. Zadina nestihne, to přižuje ho Zábranský. Zlín už nebude hrát na 4 útoky, stahuje tedy svou sestavu na ledě na 3. Navíc, jak už bylo řečeno, Roman Meluzín se necítí, aby mohl pokračovat. To všechno je samozřejmě velmi složité pro Zlín. A nahrává to soupeři, který je na koni Broš. Stále Michal Broš. Ještě Tesaří. Už tam znovu najížděl centr toho třetího nejmladšího vsetínského útoku. Jaroslav Kameš zasáhl. Tam se Broš snažil lišácky vytřelit z velkého holu do horní poloviny branky, ale je to pro ně obrovská škola, když mohou hrát s těmi našimi nejlepšími reprezentanty v jednom družstvu a vidět je při tréninku i při utkání, ale co z od nich odkouká, je vidět, že jejich výkonnost roste. Do pita. Trefil Kameše, do pita má trochu smůlu, střeleckou smůlu v celém play-off, ale všechno nahrazuje fantastickou bojovností a obětavostí. Malena, ale zase do pita, který nemá u mantinelu u nás konkurenci. Hosté pokračují v pohodovém výkonu. V závěru druhé třetiny během necelých 3 minut si vytvořili 3 velké šance. Tu třetí, no nebyla to až tak velká šance, ale do slušné pozice se dostal Jiří do pita. Jarda Kameš mu dobře zmenšil střelecký úhel a ta střela nebyla nijak mimořádně přesná, proto šla do chrániče. Zadina, ale už si ho Jaškin dobruslil. Znovu Alexej Joško. Hamrlík. Zadina. Štraup. Obrovský bojovník. To je Josef Štraup. A Čechmánek. Je vidět, Zlínští přečkali ten úvodní tlak Setínských a začínají sami vytvářet tlak, udrželi se ve třetině. Mají také velké množství kvalitních hráčů, kteří se dovedou prosazovat ve fyzických soubojích. Jsou fyzicky velmi zdatní. Vzpomeňme na to druhé setínské utkání, které za stavu 4-1 vypadalo rozhodnuté a z toho bylo velké drama. Zlín si ovšem musí maximálně dávat pozor na bleskové protiútoky. Tomek. Znovu Tomek. Veselý.
Hrdinko vytlačil z línského hokejisty až za Kameše Leška. Hučko. Kratěna hraje výborný zápas, ten druhý možná zlomový gól Setína byl především jeho prací. Okál nahazoval Balaštíkovi, toho v poslední chvíli přikryl Jakeš, ještě domácí. Malena. Teď se puk, velmi nepříjemně pro Čech Manka odrazil a je tam gól. Petr Čajánek snižuje na 2-3. Odehrány 4 minuty a 23 vteřin ve třetí třetině. Puk se odrazil zcela neočekávaně pro Čechmánka jeho spoluhráče a ta hradba 4 těl ve zeleno-žlutém dresu už nestačila zakrýt branku. Petr Čajánek přesně trefil v levé tyči. Tenhle okamžik ještě může přivodit hrát. Tady se díváte na celou situaci z kamery, která je umístěná na druhé straně stadionu, tedy proti těm hlavním kamerám, které snímají hlavní stadion. Tady se no, dění na ledě. Štrauk! A samozřejmě velký nápor domácí. Jaškin, tedy Suchý, teď skočil do rány. Sršeň. Štrauk srazil ten puk. Ne, byl to zaděna. Štrauk je teď za bránou. Kapusta. Sršeň. Kružil se obránce Žižka. Brož. Malená. To myslel velmi dobře, Tomek trochu nepochopil a tak jde dopředu Srdínko. Leška. Můžeme čekat obrovský nápor Zlína. Tomek. Leška, Tomek. A Čechmánek, který tušil nepříjemnosti před svou brankou raději. Končí čtvrtá, šestá minuta třetí třetiny a utkání dostalo nový náboj. I takové maličkosti a náhody rozhodují a máme z toho zase nádherné utkání, které je o jednu branku. Viděli jsme důraz, jakým Leška vybojoval pro Tomka nadějný puk. Nakonec se tam v poslední vteřině vrhl nebojáci Sadínko a zachránil. Okál. Hamrlík. Trefil do pitu. A do pita vyráží dopředu. Balaštík. Hamrlík. Čajánek. A zkusil to hned. Zimní stadion Luďka Čajky má oficiální kapacitu 8300 míst. Dnes bych řekl, že je tu ještě o pár desítek, možná stovek diváků víc. A
teď je to mohutná zvuková kulisa, která žene domácí hokejistu dopředu. Pateru zastavil Kapusta. Straub. Kapusta. U něho Suchý, který si počíná velmi dobře. Jakoby odkoukal všechny ty dobré návyky od zkušených obránců. Tady je Petr Suchý, který naskočil po zranění obránce Zubíčka. Jako vlastně poslední šestý zdravý bek ve Vsetínském týmu. Bude hráno 7 minut a 4 vteřiny do třetí třetiny. Vsetín vede ve Zlíně už jenom 3-2. Tomajko. Tomek. Žižka přenechává Leškovi. A už je tu znovu Leška. Tomek. Tady pouze Zábranský. A vidí tam nabrusleného Kratěnu. Už naskočili do pita s Bělohlavem, Kratěna ještě zůstal na chvilku na ledě, teď mohou hosté dostřídat. Tady je střelec toho gólu, který pokropil zlínské živou vodou. Petr Čajánek, nejproduktivnější zlínský hráč play-off, byl to jeho pátý gól, tomu 7 asistencí. Tesařík. Hučko. Balaštík. To bude zakázané uvolnění. No, viděli jsme, že ani Roman Čechmánkovi se kuriózní góly nevyhýbají, ale v těchto situacích, a to je, někdy se to stává, že buď mantinel nebo plexisklo, vyhodí takhle kotouč, tak tam musí obránci zareagovat rychle než brankář, který je v té chvíli za brankou. Já mám dojem, že se tam dva hráči srazili, že tam do pita svou mohutnou postavou srazil jedno z hráčů ve snaze skočit do střely a bylo to zlé. Znovu Čajánek. Jakešův obraný zákrok. Hamrlík. Balaštík. Hlčinští obránci tam dost teď pracují rukama. Ještě není puk mimo. Čechmánek teď spadl za brankovou čáru a svíjí se tam bolestek. Mezi tím, co se zvedl z ledu Miroslav Okál. Že mě dostal bolestivě kotoučem nebo hokejkou. Tady je ta situace, kdy tam velmi odvážně Jaroslav Balaštík atakoval vsetínského golmana. A v zápěti Čechmánek odjel za brankovou čáru mimo branku a nevypadal chvíli dobře. Teď už se zdá, že se z toho trochu zpamatoval. Byla to mimořádně tvrdá rána, která trefila Petínského golmana, tak tam mohli ještě utržit nějakou další ránu. No. No, to jsou typické zlínské akce, kdy z hloubky třetiny jde rychlá přihrávka na obránce, který po rychlém zpracování nebo z voleje razantně cílí a všichni hráči se stávají k brankovišti a snaží se dorážet kotouče. Znovu ten záznam z druhé strany stadionu, který pomáhá lepší orientaci.
Zadina. Je to už do bezpečí na chviličku. Martin Procházka, ale i ta elitní vsetinská řada, vedená Paterou, je teď pod hlubokým tlakem. A rána za ranou směřuje na Čechmánka. Štraub. U něho Sršeň. Jaškin zachytil ten puk. Martin Procházka. Patera. Jaškin znovu. Patera perfektně uvolnil spoluhráče a byla z toho velká šance před Kamešem. Co teď udělá Rejtar? Ono se trochu přiostřilo. Tady je ta Jaškinova střela. Sršeň tam ještě dohrával tu situaci. Byl předtím volný před brankou. Jaškin ho mohl přihrát. No a Tomáš Sršeň teď dostává trest. Tomáš Sršeň dostává osobní trest. Znamená to, že se tím bude pokračovat v pěti, ale ta nejúdernější řada se rozpadá. Střelec vyrovnávacího gólu bude teď Paterovi chybět na pravém křídle. Uvidíme, jak se s tím třetinská lavička vyrovná prakticky až do konce třetí třetiny. Bude Tomáš Sršeň na trestné lavici. Čechmánek se dostal do ohně střel a v téhle bouřlivé atmosféře je to velmi náročné. Zábranský. Veselý. Broš. Tomajko. Znovu Veselý, ale Kratěna se tam objevil. Broš. Ještě šance. Už Tomek. Zábranský. Dobře pozičně. Podle zprávy ze vsetinské lavičky naskočí místo Sršně Stantien, který to skončí po zranění kolena. Znovu zapojit se do vsetinských řad. Tak uvidíme. Patrik Hučko, u něho Dopita, který se teď zranil uhrazení, jak dorážel na Hučka. Neustál ten nájezd, zamotal se a narazil hlavou do mantinelu. Byl to nepříjemný úder, který i takovéhoto obra nechal na kolenou. Podívejte se, tam dole vidíte, jak Dopita možná zajel do nějaké rýhy a hlavou narazil do mantinelu. Byl to nepříjemný pád, takový podobný takovým těm. On se natahoval po kotouči a potom, ano, tady je to vidět nejlépe, se dostal do také nepříjemné situace, takové piruety skoro v leže. František Rejtar správně přerušil, vypadalo to, že Dopita nemůže pokračovat, ale už je tento mimořádný hokejista na nohou. Vzpomeňte na třetí semifinále na Spartě, kdy mu nešťastně vystřelený kotouč vrazil tři zuby. Dopita si je narovnal a pokračoval dál. Následky tohoto zranění určitě pociťuje do dneška, ale pokračuje dál. A bude určitě pokračovat i v tomto zápase. Ano, na ledě je Roman Stantien poprvé v tomto zápase na pravém křídle Paterova útoku. Pomalu končí už 11. minuta. Vsetín vede ve Zlíně 3-2. Štraub.
Bude se pokračovat, Kapusta může hrát, zadina. Za brankou Štraub, ale nemá komu, zkoušel to tedy překvapit Čechmánka, ten se nedal. Čechmánek si asi zachytá jako málo kdy. Ve druhé třetině byli pilnější co do střelby hosté, kteří vystřelili na Kameše 12krát. Domácí pouze 8krát. Malena. A teď pozor, 2-1. Brož a Tomajko. Tomajko zvyšuje na 4-2. Znovu ten smrtící úder. Realizovaný naprosto dokonale. Řekl bych po paterovsko-pracháskovsku. Zase ti mladíci. Takhle by to možná ani naši reprezentanti nezvládli, protože toto byla mistrovská klička. I když obránce si myslím, že to udělal perfektně, protože lehnul do první přihrávky a rozhodovali milimetry. Znovu úder pro zlínský tým, který se vrhl do útoku a nestačil se vrátit proti tomuto breaku dvou setínských hráčů. Je to znovu o dvě branky, znovu je Setín blíž tomu vytouženému pátému titulu a tentokrát už Zlínu na korekci zbývá něco málo přes 8 minut. Je Ondřej Kratěna. Třetí setínský útok se provodil v pravý čas. Zadina. Marušák přestřelil. Hučko. Znovu Hučko, ale tam jenom hráče zeleno-žluté. Tesaří. Dopita, už je na ledě v pořádku. Zastavil ho Čajánek. Ale zápětí klesá. Jako bleskem zasažený, už je dávno přerušeno. A kulhající odchází na střídačku. Pravděpodobně tam došlo k nějakému střetu, při kterém si Čajánek z téhle tam byla hokejka Dopitová. Jelka Dopita mu nadzvedl nohu a Petr Čajánek, jak chtěl začít pracovat, tak se dostal do také pozice, že možná ta hokejka ho nějak nešetrně zasáhla pod kolena. Žižka. To tam najížděl Tomek, ale dopředu jde Martin Procházka. Čajánek už je pořádku a bude pokračovat. Jaškin. Martin Procházka. Úplně volný Santien. Nedál proti Kamešovi. A teď 2-2 na druhé straně. Už se stačil vrátit Patera. A Čechmánek po trochu nevydařené tomto ještě. Ještě veselý. Zase nedorozumění mezi obránci a Čechmánkem. Ale čas teď pracuje proti Zlínu, začala už 14. minuta. Hučko. Tomajko. Marušák. A není to gól. Proti Okálovi znovu jeden fantastický zákrok vypálil Roman Čechmánek. Balaštík. Posledních 6 minut třetí třetiny, zakázané uvolnění přetížené vsetínské obrany, ale to zatím s přehledem likviduje nájezdy domácích.
Dívejte se, Čechmánek teď nekontroloval to touč a Miroslav Okál se dostal z backendové strany do šance, jenomže nedokázal zvednout puk. To byla velká možnost Zlína. Stačilo malinko přizvednout o 10 cm a Čechmánek, který tam natáhl svou brankářskou hůl a víc dělat nemohl, byl překonán. Takhle stále v úvodu 15. minuty 4-2 pro Vsetín. Žižka. Máme Srdínko, ale také Štraub. Do pita. Štraub ho obral oku. Bělohlav spolu se svými dalšími třemi spoluhráči vyrazil do protiútoku. Žižka. Hamrlý. Trčovaný puk. Vsetínská část publika už skanduje mistři, mistři. Patera v postavení mimo hru. 5 1/4 minuty zbývá zlínskému týmu k tomu, aby si vynutil alespoň prodloužení. Petr Čajánek, už jsme říkali, je v pořádku vedle něho. Tomáš Kapusta, který pamatuje titul v opačném dresu. Publikum, které žene své hokejisty dopředu. Marušák. Kučka bude mít problémy proti Stantinovi. Veselý. Tomek. Tam byl Leška nabruslený do breaku, ale spoluhráči ho neviděli, stále Tomek. Martin Procházka přišel Jaškinovi na pomoc. Stantien. Leška. Stále Petr Leška. Rejtar rozpažuje. Ukazuje, že to nebyl faul. Výborně bruslící třetí útok Vsetína. Teď nedovoluje rozehrát Zlínu. Zakázané uvolnění. Tady už hrdí Valaši naznačují. 4 minuty, a ještě mě tam ukáž. Ano, možná poslední 4 minuty letošní staropramen extraligy. Jestli to není ten zásobovač diváku ve Vsetíně Slivovic, je mu podobný. Kolik se asi vypilo? To je jeden z rekordů, který nikdy nezjistíme. Jak to teď zkusí Zlín? Zkusí to se 6 muži v poli. Jaroslav Kameš necelé 4 minuty před koncem odchází na střílečku. Tento tak se zlínským trenérům 2 minuty před koncem vyplatil ve Vsetíně. Proto se pokoušejí 4 minuty před koncem o tento tak. Druhá strana reaguje zápětí oddechovým časem, takže máme chvilinku na to, abychom možná poslouchali, co se děje na vsetínské straně. Poslouchejme. Taková byla atmosféra na vsetínské straně. Slyšeli jsme ještě
Romana Čekmánka, který tam zejména upozorňoval na hráče před brankou, kterých si musí ta pětice zkušených třetínských hráčů velmi, velmi hledět, protože Čekmánek toho asi teď moc neuvidí. A Zlínští dali ty nejúdernější hráče, je tam Štráv, je tam Petr Čajánek, kteří jsou schopni vytvořit velký tlak a vyhrávat osobní souboje. Dopita vyhrál goly, to je důležité pro hosty. Výborně tam pracuje Tomajko, ale nakonec zaděná, přece jen úspěšný. Hamrlík stačil vystřel, ještě dorážka, Čekmánek zázračně proti té dorážce. A znovu třetínský golman není v pořádku. Tohle byl Hamrlík, po jeho střele se dostává do šance. Kdo to tam byl? Štraub? A nebo Zadina? V každém případě Čekmánek takovým tykzím skokem. To jsou zákroky na doraz, pokus o takový čelní roštěp. A může tam dojít k natažení nebo natržení třísla, nebo i s kolenem se něco může stát. Zřejmě si něco Roman Čekmánek při tom zákroku natáhnul. Ano, byl to Josef Štraub, který střílel, znovu podobně jako před chvilkou Okálovi se mu nepodařilo víc zvednout ten puk a to byla šance pro Čekmánka. Mezitím se tady množí předměty na ledové ploše. Zimští diváci by neměli zapomenout, že jsou v podmínce. Odehráno 16 minut a 22 vteřin ze třetí třetiny. Třetín má dvoubrankový náskok. Teď Hučka trefil puk. Stantěn vyhodil. Teď se jeho obranářské schopnosti v Setínu hodí. Martin Procházka. Patera. Čajánek zkusil to odvážně mezi dva. Hamrlí těsně vedle, ještě Zadina. A co teď udělá Martin Procházka? Patera ani se nesnažil trefit tu odkrytou bránu. Přitížená setinská pětice potřebuje vystřídat. Hučko a Čekmánek snaží se rychle rozehrát. Bude se vylučovat. 2,5 minuty před koncem třetí třetiny. Po faulu na Michala Tomka odejde na 2 minuty obránce Zábranský. Bylo to za tento zákrok. Situaci, kdy měli Setíšti Kotouč pod kontrolou a už to zavánělo pátou brankou. Zábranský sel nekontrolovaně. Krosček na rozjetého Tomka Michala. Tam vidíte Tomáše Sršně, který si možná závěr kariéry ve Vsetíně prožil na trestné lavici. Samozřejmě Setíšti budou mít teďka mnohem víc práce a bude to nebezpečnější situace, ale zase budou moct vyhodit Kotouč přes všechny čáry. To, co v situaci 6 proti 5 nemohli. To je zajímavý postřeh. Teď si samozřejmě vzali timeout domácí, ale trenéři Venera a Staviana už toho moc svým hráčům poradit nemohou. Teď je to na krev, teď je to na doraz. Vidíte, jak vypadá Petr Čajánek. Možná ten time přišel proto, aby si právě tihle klíčoví hráči odpočinuli a mohli znovu do boje. Miroslav Oká měl obrovskou šanci v 15. minutě, kdy najížděl před osamoceného ležícího Čekmánka, ale nedokázal ho z backendové strany přehodit. Ano. V nezměněné sestavě jdou Zlínští na led, Čajánek, Hamrlík, Hučko,
Kapusta, Štraub a Okál. Šest nejlepších hráčů Zlína z této sezony. Chybí samozřejmě Jaroslav Kameš, který bude závěr sledovat ze střídačky, pokud samozřejmě do té prázdné branky nepadne gol. Přesilovka 6-4. Kapusta nedokázal vyhodit. A kam jde ten puk? Jde vedle, ale Bělohlav ví, že ho může sledovat. Může trochu natáhnout ten čas. A teď tam ale vzadu chybí. Čekmánek to udělal šikovně do pita. Čajánek zachytil. Hamrlík. Teď je tam velká strkanice před Čekmánkem. Je nahozený puk. Štraub nezprostřelil. Hučko. Okál. Do pita. Znovu netrefuje, ale Radek Bělohlav tam byl úplně sám, proto se trošku zlobí, že mu Jirka do pita nepřihrál. Teď už je to pro Zlín mimořádně těžká situace. Čajánek, u něho Jaškin vyjel dopředu veště. Marušák, Zadina, Patera, Zadina. Dopředu se vydává Martin Procházka, Žižka. Ale Zlínu už zbývá pouhá minuta. Dopita! No, byla to zase ta spojnice dole, ale stále zlínská naděje ještě žije, i když se s každou vteřinkou zmenšuje. Co teď Bělohlav? Znovu do pita. Veselý ho obral opuk. Zábranský je na ledě. Třetí je v pěti a půl minuty před koncem třetí třetiny vede stále Vsetín 4-2. Tak Jirko, zažil jsi v hokeji ledacos, ale dva góly během 30 vteřin. Pamatuješ něco podobného? Ne. Ale musím říct, že Třetíšti ve čtyřech tady tuto situaci zvládli lépe než v pěti. Jakoby měli víc prostoru, bruslili a byli hodně často u kotouče. Takže chtěl bych vám teď vidět Jiřího Dopitu, který doslova dolezl na střídačku. Už se tam objímá s Brošem. Zkušení hráči asi tuší, že za 30 vteřin inkasovat dva góly, to by musel být hokejový zázrak. Štraub. To je těžké pro Hučka. To bude ještě zakázané uvolnění. A zlínské publikum povstalo a děkuje svým hráčům. Samozřejmě ta setínská část publiku zase oslavuje titul, protože 10 vteřin, které zbývají do konce zápasu, už na setínském titulu v pátém řadě nemůže nic změnit. Roman Čekmánek znovu v kritických okamžicích podržel svůj tým. Pomeňte na šanci Miroslava Okála. Dva velcí bojovníci vedle sebe. Radek Bělohlav a Jiří Dopita. Mařák, Tomajko, Kratěna. Mimochodem tihle dva spolu s Brošem v tomhle třetím finálovém utkání. Troufám si říct, si rozhodli. Jaroslav Kameš se vrací do branky, aby zažil závěr extraligy na svém místě.
Je dobojováno, staropramen Extraliga končí, mistrem je Vsetín, po páté za sebou. Obrovská radost týmu, který poprvé v té pětileté historii musel vydat své síly na doraz. To bylo v té semifinálové strhující partii se Spartou. A jak je vidět, tak Vsetínský vykongradoval, protože finále odehráli na 3 zápasy, čtvrtfinále na 4, semifinále na 5 a vlastně nejlepší výkon podali v té finálové sérii. Jakoby se po těch bitvách se Spartou ve Vsetínských něco zlomilo. Dostali se do finále, pro Vsetín nic jiného než titul neexistovalo a po těch neuvěřitelně krásných souvojích se Spartou, kdy měl poprvé Vsetín té pětileté historii, na mále už v finále odehrál podle svých představ. Finalisté teď děkují fantastickému publiku na zimním stadionu Lučka Čajky. Mezitím je připraven první rozhovor. Poražení finalisté jsou určitě s výkonem svého týmu ve finále spokojeni. Přesto, co budete vyčítat svým hráčům? Tu druhou třetinu a ten zvrat 1-0 na 1-2? Já si myslím, že musíme být spokojeni. Vsetín v té sérii prokázal, že je to u nás jednička. Já si myslím, že nám dal lekci v proměňování šancí a v koncovce. Romanovi Čechmankovi se dávají strašně těžko góly. Kde se ve vás vzala ta síla, fyzická síla, především psychická, dotahovat a v tom druhém a dnešním zápase, i když neúspěšně, tak přece jenom dostat se tím pod tlak? Tak to mužstvo prokazovalo sílu celou sezonu, takže to není otázka toho finále. Já si myslím, že celou sezonu jsme hráli naplno a ta síla se bere i ze sebe důvěry, z dobrých výsledků, takže to už bylo jenom vyvrcholení celé sezony. Děkuju, gratuluju ke stříbrné medaili. A teď gratulace ke zlatu. Vy jste letos určitě chtěli hokejovou sezónu končit velice rychle, protože to finále jste hráli pouze na 3 zápasy, na rozdíl od Vítkovic a od Sparty. Tak my jsme předpokládali, že to bude hrozně těžká série, ale tady to finále se ukázalo, že to už není jenom otázka fyzické kondice, ale že to byla taky otázka psychiky a dá se mi, že ty první 2 zápasy zlý, ne že by nezvládl, ale měl to určitě plnou hlavu a tím výsledkem vlastně 2-0 po těch našich zápasech doma jsme měli ze hry víc a myslím si, že ten celý kolektiv prokázal kvalitu, která se do něho dávala celou sezonu a patří na to dík. Takže gratuluju k titulu a utíkejte si pro medaile. Děkuju. Pojďme si zopakovat ještě, jak se to dnes všechno seběhlo. Začalo to dobře pro domácí, kdy v 17. minutě první třetiny trefil obrovskou bombou Patrik Hučko, prostřelil Čechmánka pod vyrážečkou a vypadalo to pro domácí růžově. Ještě jednou bomba jednoho z objevů letošního ročníku staropramen Extraligy. Jenže přišla zlá pro domácí zlá 5. minuta. Patera krásně přihrál Sešňovi a ten dal možná svůj poslední gol v extralize. Krásně si počkal a tak mezi Kamešovi betony usměrnil ten tuk. Bylo vyrovnáno 1-1. Ještě jednou úžasné periferní vidění Pavla Patery, který je schopný se prosadit přes 2-3 protihráče a ještě přesně vidět, co se děje za ním, vedle něho a před ním.
No a zápětí během téže páté minuty tečuje Brož zábranského střelu. Viděli jste, kolik práce tam udělal i Kratěna. A předtím se ujal vedení. To byl pravděpodobně klíčový okamžik, kdy během jedné jediné minuty dokázal Vsetín otočit z 0-1 na 2-1. A pak přišel znovu kousek Patery, který poslal, abych tak řekl po fotbalově, přihrávku do volného prostoru Martinu Procházkovi a ten korunoval svůj mimořádný výkon ve finále play-off. Desátým gólem zvýšil na 3-1. Tohle už bylo na Zlín moc. Paterovci v play-off dosáhli před 40 bodů v kanadském bodování. Sám Procházka 18 za 10 gólů a 8 asistencí. Neuvěřitelná bilance. Zlín ožil ještě v páté minutě třetí třetiny, kdy Petr Čajánek snížil na 2-3. Bylo to poté, co se puk trochu záhadně odrazil od nějakého výstupku na hrazení a odrazil se před opuštěnou Čechmánkovu klec. Čajánek trefil přesně. Zlín ožil, začal mohutně dotahovat. A byl blízko vyrovnání. Jenže přišel rychlý protiútok, dvojice Brož Tomajko a Jan Tomajko uzavřel účet, střelecký účet tohoto ročníku Staropramen Extraligy. Znovu se podívejme na vynikající práci 22-letého Michala Broše a stejně starý Jan Tomajko zvýšil na 4-2 a to už bylo všechno. Opustme tyto opakované záběry a podívejme se do Reálu, protože tam Karel Gut přijímá v ruce pohár pro vítěze Staropramen Extraligy. Po páté se postěhuje do Vsetína. Jiří Dopita má v rukou ten putovní a Karel Gut blahopřeje Roman Čechmánek se připojil a teď už zase velká radost na vsetínské straně. Petra Slovna Vsetín, nebo zkrátka Vsetín, ovládl v konci 90. let českou hokejovou scénu. Klub, který zahájil svou činnost v roce 1906 jako bruslařský klub Vsetín. Pokračoval potom jako Sokol Vsetín, SK Vsetín a Zbrojovka Vsetín až do slavné extraligové historie v posledních pěti sezónách. Jako HC Dadák, HC Petra a letos, lépe řečeno v této sezóně, jako HC Slovna. V této finálové sérii Vsetín dokázal opodstatněnost toho, že získal tak kvalitní hráče, naše reprezentanty, Pateru, Procházku. Vlastně tyto velké série, tato velká utkání rozhodují tito hráči, kteří góly dávat umějí. Přestože Zlínští mají a měli v této sezóně úžasně pracovité mladé družstvo, tak neměli tyto individuality, které by dokázali přelstít Romana Čechmánka. Před chvilkou dostal na krk zlatou medaili Martin Procházka, bezesporu největší postava play-off. Jsem říkal, že dal 10 gólů, 8 dalších asistoval. Vedle něho Pavel Patera, vynikající nahrávač, 5 gólů a 10 asistencí. Jiří Weber, který zítra podstoupí operaci, jeden z těch, který nemohl dohrát. Tady jsou další ocenění. V případě Pavla Patery a Martina Procházky je to první titul v té velké éře Kladna. Se jim nepodařilo postoupit do finále a o to víc si přáli.
ve Vsetíně dosáhnout této mety. Vlastně poslední, kterou ještě mohou mistři světa olympijští vítězové dosáhnout. Tady Jaškina objímal vsetínský prezident, pan inženýr Mařák. Ivo Pešák se samozřejmě už po několikáté raduje. A samozřejmě nechybí Valašská pálenka z Libovice. Končí nejkvalitnější a nejnapínavější play-off v historii české staropramenné extraligy. Vzpomeňme na ty nádherné semifinálové boje Spartia Vsetína a Zlína s Třincem. Znovu se ukázalo, že v téhle malé zemi uprostřed Evropy vyrostají vynikající hokejisté. Hokejisté, kteří dokážou bavit diváky, kteří se skutečně naučili moc. Kteří jsou právem nositeli titulů olympijských vítězů a mistrů světa. A velikost těchto dvou týmů, které jsou na ledě, nutno ještě přiblížit i tím, že vlastně se dostala dvě družstva do finále play-off v zemi olympijských vítězů. Ano. Tak trošku se zatím zapomíná na druhé straně na zklamané soupeře. Žlutomodrý Zlín, který prošel celou sezónou skvěle. Ještě je tu fotografování. Všude na celém světě jsou vítězové středem pozornosti a poražení tak trochu ústraní, ale podívejme se, i když zklamaní, tak po celé sezóně určitě spokojení zlínští hráči, kteří, myslím si, překročili svůj stín. Dovedu se vžít do myšlení a do nálady zlínského hokejistu, protože toto jsme zažívali hodně často, že jsme se museli z modré čáry dívat na mistrovství světa na ty rozesmáté obličeje v červených dresech. Tady jsou stříbrné medaile v rámci Jiří Marušák. Ne, to byl Jaroslav Balaštík. I zlínský tým si zaslouží obdiv. Podobně jako Sparta a Třinec, poražení semifinalisté, poražení ovšem po velkých bojích. Letos se nehrálo o třetí místo. Myslím si, že to bylo rozumné rozhodnutí. A čestné kolečko pro vítěze. Je velmi důležité, jak pro hráče, pro mladé hráče, kteří přišli do družstev, ty starší, kteří budou končit toto utkání, zažít tuto sérii, zažít, ale i pro diváky, kteří se vůbec na tento stadion dostali a tu atmosféru mohli nasávat celých 60 minut čistého času. Zlínské publikum reaguje tak, jak ho známe, sportovně, zcela spontánně, aplauduje mistrovi ligy. Zároveň znovu a znovu děkuje svému týmu, který tady na tomto stadionu za celou dlouhou sezónu prohrál jen dvakrát. Pokaždé s mistrem, pokaždé s týmem, který nenašel ani v téhle sezóně nesnad přemožitele, ale soupeře, který by ho donutil kapitulovat a nedohrát finálovou sérii vítězů. Tým Vsetína už odchází do kabin zažít tu první radost. Zatímco zlínští hráči se teď loučí se svým fantastickým publikem. A tady k nám pomalu stoupá ten Slivovicový opár. Na tabuli nad hráči svítí Hoši, děkujeme. Zlín má velmi perspektivní tým, ve kterém je správný poměr. Tady je Bohumil Kožela, který má velkou zásluhu na tom, že se Zlín znovu po těch
trochu neplodných letech dostal až na samé výsluní. A tady končíme cizím králíkem i my z komentátorského stanoviště tuto nesmírně náročnou sezónu i pro nás v České televizi. My si samozřejmě velmi vážíme uznání, které nám vyslovil Stanislav Šulc. Věříme, že i vy jste byli spokojení. A co říct si na závěr, Jirko? Bylo to důstojné finále. Musím říct, že to byl nádherný zápas, který se hned tak nevidí, a srovnal bych to s atmosférou těch nejvyšších světových soutěží. Česká staropramen extraliga tady končí. Ty nejlepší hokejisty samozřejmě čeká ještě vyvrcholení sezóně mistrovství světa, ale už teď z tohoto místa můžeme říci, že tento ročník nejvyšší hokejové soutěže u nás patřil k nejzdařilejším. Viděli jsme spoustu vynikajících zápasů, celou řadu vynikajících hokejistů, olympijských vítězů, mistrů světa, nádherné boje. Můžeme jenom doufat, že i ta příští sezóna bude taková. Takže my se s Jiřím loučíme a předáváme slovo do studia Bully. Tak je za náma ta první poolympijská sezona, sezona 1998-1999, sezona, která vyvrcholila překrásným play-off a velice dramatickou finálovou sérií. Tady přede mnou to už je hromada korespondenčních lístků, vašich hlasů v té typovací soutěži na mistra letošní ligy a na počet vítězných zápasů. Počkáme, až přijdou první hosté studia Bully, aby vylosovali ty nejšťastnější z vás, kteří obdrží věcné ceny. Ale my se teď můžeme trochu ohlédnout. Ohlédnout za nejdramatičtějším playoff v historii české soutěže. I když je zajímavé, že letošní playoff poprvé v historii české soutěže vlastně nic nezměnilo na pořadí ze základní části. Tak, jak se týmy seřadily po 52 kolech dlouhodobé části, tak nakonec také zůstaly v tom pořadí letošní extraligové tabulky i po playoff. Teď ale pojďme k takovému malému ohlédnutí právě za tím letošním playoff se střizích toho nejzajímavějšího a nejdramatičtějšího. Thank you.
Tak, samozřejmě jste dobře viděli, že tenhle náš přehled končil semifinálovými boji. Oba dva semifinálové boje, které nakonec na 5 zápasů určily tu dvojici pro dnešní finále, nebo finále, které se dnes skončilo vítězstvím Vsetína. Letošní playoff přineslo celou řadu hrdinů, ať už těch osvědčených, zkušených hráčů, anebo nových hvězd, které se objevily na tom přepestrém nebi staropramen extraligy. A proto, abyste mohli vybrat ze všech těch hvězdů nejzářivější a nejjasnější, je pro vás připravena další anketa. Česká televize a reklamní agentura BPA vyhlašují druhý ročník ankety o nejúspěšnějšího hokejistu staropramen extraligy v sezóně 1998-99. Anketní lístky s heslem Hokejová jednička najdete ve své poštovní schránce nebo také každou středu v deníku Právo. Vyhlášení vítěze a vylosování první ceny osobního automobilu proběhne za přítomnosti notáře na 4. gala večeru Staropramen Extraligy 20. května na Žofíně. Záznam z tohoto slavnostního zakončení sezóny vysílá Česká televize v pořadu Studio Sport v sobotu 22. května od 16 hodin na 2. programu. Takže to je další možnost, jak můžete ocenit toho nejlepšího hráče, alespoň podle vašeho názoru. Teď se ale pojďme ještě jednou vrátit k dnešnímu třetímu finálovému souboji mezi Vsetínem a Zlínem. Pojďme si ještě jednou zopakovat všechny rozhodující momenty. Zlín začal velice dobře. V 18. minutě Patrik Hučko propálil Romana Čechmánka. Znovu potvrdil tu ohromnou produktivitu zlínských obránců, kteří byli nejproduktivnějšími ve staropramen extralize. A celý Zlín věřil v to, že finálové série se bude prodlužovat. Vsetínu však na obrat utkání stačilo 56 sekund. Nejprve na začátku 5. minuty Patera další ze svých geniálních přihrávek objevil tentokrát Tomáše Sršně. A bylo vyrovnáno 1-1. Tomáš Tršeň, střelec důležitých vsetínských gólů, možná jeho poslední branka ve staropramen extralize. Uvidíme, zda Tomáš Tršeň ještě zůstane na našem extraligovém ledě. Takže bylo vyrovnáno 1-1 a v zápětí přišla další rána pro zlínské berany. Zábranský tentokrát nezvolil tvrdou střelu, ale uviděl před brankou dvojici. No a Broš takhle srazil kotouč za záda Jaroslava Kameše, který byl naprosto bezbraný. Byla to další ukázka chytré přihrávky od obránce. No a potom přišel úder třetí, Martin Procházka. Takhle dostal ideální nabídku k solovému nájezdu. A Martin Procházka v letošním playoff jenom málo kdy zkazil svoji šanci. 10. gól Martina Procházky v playoff. Celkem 6. branka ve finále staropramen extraligy. Obdivuhodná bilance. Zlín rozhodně nesložil zbraně a pomohla mu i tahle trochu náhodná narážečka o mantinel.
Kolikrát už jsme viděli takhle divoce odražený kotouč. Tentokrát ho využil Petr Čajánek a v páté minutě třetí třetiny znovu zdramatizoval vývoj třetího finálového zápasu. Roman Čechmánek se sice stačil vrátit do branky, ale srazil se tam s obráncem Tesaříkem, který se snažil zabránit té střele, no a Petr Čajánek, který snížil na 2-3. Tady ještě jednou pro brankáře hodně nepříjemný moment. Ale Zlín si za svou bojovnost určitě tuhle dramatickou situaci zasloužil. V závěru se chystal velký zlínský tlak, ale znovu zůstala otevřená obrana a Brož s Tomajkem předvedli akci, za kterou by se nemusel stydět žádný z mnohem zkušenějších hokejistů. Ve 12. minutě znovu tedy další navýšení vsetínského náskoku 4-2. Potom přišlo ještě závěrečné powerplay, hra bez brankaře, ale ta už nic nezměnila na tom, že Vsetín se může popáté radovat z titulu českého šampiona a v dresu Petry Vsetín poprvé po zlaté olympijské medaili, po zlaté medaili ze světového šampionátu se může z medaile v takhle dlouhodobé soutěži radovat Martin Procházka. Gratuluji k vítězství. Martine, bylo to určitě jedno z nejdramatičtějších play-off, nebo možná vůbec to nejdramatičtější play-off, které český hokej viděl, a vám se asi nakonec hodně vydařilo. Jaké jsou ty první pocity? Vy jste hodně chtěli s Pavlem Paterou vyhrát také dlouhodobou soutěž, nejenom šampionát, olympiádu. Tak určitě. A určitě jsme, já jsem šťastný moc, protože je to něco jiného než nějaký 14-denní turnaj, vlastně mistrovství nebo olympiáda, a tady to je celoroční. A jsem rád, že se nám to povedlo a určitě to rádně oslavíme. Playoff to bylo také velké představení právě útoku, ve kterém hrajete s Pavlem Paterou a buď s Tomášem Strašně nebo s Mařákem. Čím to, že ta forma takhle vygradovala do právě těch rozhodujících bojů? Těžko říct, no já nevím, samozřejmě to playoff je něco jiného. Já nevím, já jsem v Vsetíně první rok, takže Určitě bylo dobrý to, že jsme postoupili přes Vítkovice, což je základ v prvním kole, a pak už těžko se někdo vybírá soupeře, což se potvrdilo proti Spartě, kde jsme vyhráli až na pátý zápas. No a ve finále se Zlínem si myslím, že ty zápasy byly hodně těžký a určitě nám pomohlo to, že jsme první dva zápasy hráli doma. Vy jste nakonec sám dal 6 branek, váš útok dal 8 gólů. To je bilance, která je obdivuhodná. Čím to, že se vám tak dařilo, že jste se najednou dostali do tak ohromné pohody právě ve finále? Už to asi vzniklo na začátku proti té Spartě, no. Že jsme strhli ty utkání vždycky, já nevím, dá se říct možná i na penalty, tak jsme si začali víc věřit a pak to tam začalo padat, no. Já jsem rád, no, že to tam takhle padalo. Jste rád i třeba proto, že to je taková odpověď některým kritikám, které se na vaši hlavu snesly v průběhu dlouhodobé části, že to není to, ta dvojice Patera Procházka, na kterou byli všichni zvyklí? Tak samozřejmě, no, já jsem přesvědčený v tom, že jsme teď všem ukázali, že v důležité chvíli hrajeme hokej, jak má být, a myslím, že si zasloužíme, že jsme vyhráli. Dostali jste tedy ten první vytoužený titul v dlouhodobé části, určitě patříte k největším aspirantům na titul nejúžitečnější hráč playoff, a zatímco se díváme na tu branku, kterou jste dal v 15. minutě druhé třetiny, já vás musím ještě požádat o jednu věc. Diváci vlastně v průběhu celého playoff posílali své hlasy, posílali tipy na to, kdo vyhraje Staropramen Extraligu a nakolik to bude zápasu. A tady je 4000 korespondenčních lístků, na nich stojí Vsetín na 3 zápasy. A já vás teď poprosím, abyste vylosoval diváky, kteří dostanou ceny v téhle soutěži, kterou připravila Česká televize a agentura BPA. Tady je hned ta první cena, sportovní silniční motocykl Aprilia RS 125. Takže já vás teď poprosím, samozřejmě státní notář vše sleduje bedlivým zrakem, abyste se podíval někam mimo tuto ošatku, ve které jsou korespondenční lístky. Takže první cenu, ano, všechno je v pořádku, získává Jakub Vaněk z Týnce nad Labem.
tady je ta první cena. Sportovní motocykl Aprilia 125. Pojďme dál. Druhá cena, to je skútr Aprilia Rally. Ideální především do městského provozu. Tak, znovu, Vsetín na 3 zápasy. Vladimír Hrončok, Nepomuk. Tak, třetí cena, další skútr Aprilia Sonic. Těch hlasů je opravdu hodně. Já vrátím tyto do osudí, aby nikdo nebyl připraven o svoji šanci. Miroslav Janíkovský, Ostrava Poruba, to je tedy třetí cena. Teď je čtvrtá cena, to je sportovní oblečení Bauer dle vlastního výběru v hodnotě 10 000 korun. Tak tady Jiří Balaštík ze Štětí. No a pátá cena, to je oblečení firmy Dominator v hodnotě 5000 korun. A tahle poukázka poputuje na adresu Ivety Lipinové, Moravská Ostrava. Samozřejmě ještě je připraveno dalších, pokud se nepletu, 15 cen, ano, přesně tak. Ty vylosujeme pod dohledem státního notáře po skončení dnešního studia Bully. Tady. Šťastní vítězové a šťastný vítěz Martin Procházka. Martine, ještě jednou gratulace. Hodně štěstí do dalších zápasů, ještě pro vás sezona zdaleka nekončí. Česká Děkuju. Reprezentace má ještě velice nabitý program. Díky. No a já se mohu otočit na druhou stranu, na stranu Zlínskou. Ve tváři Jaroslava Kameše se tak trochu mísí radost a smutek. Jaké je to teď těsně po prohraném finálovém souboji, kdy Zlín ovšem dosáhl na metu, o níž asi před sezonou ani nesněl, tedy na stříbrné medaile. Tak určitě smutek, my smutný nejsme určitě, protože ta letošní sezóna byla pro nás naprosto nepředstavitelná. Kdyby nám někdo před sezónou řekl, že budeme hrát finále, ještě skončíme druhý v základní části, tak bychom asi považovali za blázna. Já myslím, že se nemáme za co stydět, takže smutný nejsme. Jak to pro vás bylo osobně těžké? Vy jste odchytal vynikající čtvrtfinále, potom přišel ten nešťastný semifinálový souboj, především asi to čtvrté semifinále a ta smolná branka, přišla nemoc a najednou jste se znovu musel postavit do branky a znovu čelit tentokrát asi nejkvalitnějšímu útoku, který česká extraliga má, tedy Vsetínu. Tak těžký. Člověk hraje to hokej profesionálně a musí se k tomu postavit tak, jak to je, no, takže zatnout zuby na tréninku si trošku přidat a jít do dalších zápasů. A vy jste hovořil o tom, že jste nečekali takovýhle úspěch, přesto určitě najednou se ty tlaky zvedly. Byli jste druzí v základní části extraligy a najednou jste šli do playoff z pozice jednoho ze spolufavoritů. Změnilo se tím něco pro vás, nebo naopak v tu chvíli musíte všechno hodit za hlavu a brát zápas od zápasu, jak série jdou? Já bych vůbec neřekl, jako, že jsme tam šli z pozice jednoho z favoritů, protože já, když jsem si přečet noviny, tak všichni považovali to naše druhé místo za schodu nějakých příznivých náhod a všichni si nás přáli, když jsem si přečet vlastně ty hráči, tak každý říkal, že chce hrát se Zlínem, no, tak my jsme všichni ty, co si nás přáli, tak jsme porazili A máte dostali jsme se do finále a bohužel jsme narazili ve finále na Vsetín. Zatím dorazili i další hráči Zlína. Martine, zlínská defenziva, to je velice produktivní část zlínského týmu, ale nakonec v tom finále vás přehrál přeci jenom vsetínský útok. Jaké je to pro vás teď, bezprostředně poté, kdy jste, znovu říkám, prohráli finále a máte skvělé stříbrné medaile? No tak určitě je to úspěch, abych to jako chtěl říct, jako, že jsme hráli naplno, že jsme se snažili jako do toho dát všechno a že prostě to letos to nevyšlo, ale my jsme strašně vděční jako za ty stříbrné, protože jako, kdyby nám to někdo řekl před sezónou, tak určitě bychom se mu vysmáli, ale oni hráli perfektně a měli víc štěstí letos, jako si myslím, protože vždycky dali strašně moc gólů v krátkém čase a to rozhodlo ve všech třech zápasech, takže my jsme se snažili ten útok podporovat celou sezónu a teď v playoff už to je těžší, no. Nemá trochu brankář obavy z toho, když jeho obránci dobře střílejí, že budou zapomínat trochu na bránění?
Já myslím, že kluci na to určitě nezapomínali, že bránili celou sezónu úplně perfektně a to mužstvo vůbec celý jelo prostě tak, jak mělo. A nezapomínali určitě, ne. Gratuluji ke stříbrné medaili, díky za návštěvu. Já se ještě vrátím k Martinovi. Měli jsme tady na vašem, vlastně na místě, na kterém teď sedíte, vyseděl Martin Procházka, asi nejvýraznější postava v letošního finále. Co se dá říct o tomhle útočníkovi? No tak škoda, že nehrál tak, jak v sezóně, kdy se vlastně dařilo ostatním lineám a jim tak ne, že? A letos jim to sedlo, to playoff a na co šáhli vlastně, tak to jim vyšlo, a takže měli o ten kousek ještě štíčka víc a jako samozřejmě gratuluje, jako je to zasloužené, asi není lepší mančat v republice momentálně. K nám teď do studia dorazil i Patrik Hučko. Vy jste velice sebekriticky hodnotil druhou třetinu, ale když byste měli zhodnotit celou sezonu, tak já si myslím, že zdaleka tolik sebekritiky by tam být nemuselo. Tak určitě. Ta sezona byla skvělá, zakončená stříbrnou medailí a já jsem za to rád. A že ta druhá třetina, já si myslím, že to nebyla ani moc sebekritika, ale prostě to tak bylo. No. Já jsem většinu, co jsem dával gólu, tak jsem dával ze zadu z modré a teď jsem netrpělivě tam asi chtěla další a taky jsem tam třikrát propadl. Škoda, no. Setín je velké mužstvo a z těch minima chyb, co my uděláme, tak oni z toho dávají góly a to rozhodlo dneska. Ale máte stříbrné medaile. Já vám oběma moc gratuluji, děkuji za návštěvu, že jste se dostali i z té hektické atmosféry oslav stříbrných medailí tady na Zlínském stadionu. Ty oslavy pro vás budou určitě pokračovat a zasloužíte si je. No a děkuji také vám, televizní diváci. Děkuji vám za to, že jste s námi strávili letošní sezonu Staropramen Extraligy. Celkem 44krát jsme vás pozvali do studia Bully a dnes jsme vám mohli představit staronového mistra České republiky, tedy Vsetín. S dalšími hokejovými, ale i nehokejovými přenosy na obrazovkách České televize. Zase nashledanou.